Kolesový parník Vltava, který je řazen mezi skvosty meziválečné československé lodní konstrukce, má po téměř 80 letech provozu vlastní poštovní známku. Ta byla symbolicky pokřtěna na současné nejmodernější lodi pražské paroplavební společnosti Bohemia Rhapsody. Já sám jako Vltavou odkojený Pražák si pamatuju, kdy v těch 60. 70. letech jezdili ty pražské parníky v plné sestavě, kromě již zmíněné Vltavy, kterou jsme křtili dneska, a Vyšehradu, který byl na známkách vydán asi 2 nebo 3 roky zpátky, tak jezdili ještě parníky Praha, Děvín a Labe. Nápad je ze známkové tvorby České pošty. Potřebovali jsme představitele pro vodu, vzduch, železnici a zemi a přišli jsme sem na pražskou paroplavbu a dohodli jsme první známku. Vyrojilo se z toho známek 5. Tato známka je trochu jiná, protože je pojata jiným výtvarníkem a ta loď je vidět z podhledu, což ještě se na těch předcházejících 4 známkách nestalo. Vždycky byla známka jakoby kreslena z vrchu. Kromě poštovní známky kolesového parníku Vltava byla zároveň i pokřtěna nová kniha o historii voroplavby v Čechách. Česká voroplavba nebo historie voroplavby byla zapsána do Českého seznamu kulturního dědictví a iniciativa vzešla ze spolku Vltaván a spolek Vltaván teďka v součinnosti s ministerstvem kultury jednají o tom, že by voroplavba v Čechách byla zapsána na seznam kulturního dědictví UNESCO. Kolesový parník Vltava byl vyroben v roce 1940 a je tak po parníku Vyšehrad druhým nejstarším pražským parníkem. V roce 2009 pak prošel parník Vltava kompletní rekonstrukcí a v současné době je možné se na něm plavit z Prahy do Slap a nebo do Mělníku. Milan Řepka, Televize Praha.